můžeš chtít. Vzdálenou, hvězdou víc. Světlo hvězd, světlo chtít světlu stáří. Však kdo má rád, kdo má rád, má mnohem víc. Tisíckrát jde cest, jako strom můžeš plést. Tisíckrát řekou víc, jako to na tisíc let dnes na stáří. Však kdo má rád, kdo má rád, má mnohem víc. Znala pana pána, zdálo se, že o ní stál. A to byla rána, již se její táta bál. Měl svou dceru příliš rád a pánovi ji nechtěl dát. Znala pana pána, hádejte, co bylo dál. Tisíckrát můžeš chtít, vzdálenou hvězdou být, jako sám horský štít, hrdečný, až poznáš svou, poznáš svou tvář dětské tvář. Tak pochopíš, že kdo má znala pana pána, zdálo se, že pro nic splál. A to byla rána, již se její táta bál. Aby mohla šťastně žít, tak pánovi chtěl život vzít. Znala pana pána, hádejte, co bylo dál. Tisíckrát můžeš chtít, vzdálenou hvězdou být, jako sám horský štít. Tak pochopíš, že kdo má rád, má mnohem víc. Tak pochopíš, že kdo má rád, má mnohem víc. Přijedeš? Nevím. Řekni, že přijedeš z Hamburku na moje narozeniny. Ale honem. Neblází, Poli! Neblází, no tak mám ženu a děti. No co, jsme stejně nesmrtelní. Proboha! Pozor! No prosím. Co? To byli jenom lidi. To je fakt. Podívej, jak to krásně bublá. Hergot, ale těch duší je škoda. Pojď! Rychle odtud! Tam tak dlouho dělá. Upevně lano, soudru náměstku. Prej v tom byli nějaký cizí vědci. Bohužel, hrozné. Vemte si to, ať to nespadne do vody. Ježišmarja. Lojzik, vytáhnout honem! Lojzik, honem vytáhnout! Vzduch! Zapněte funkci. Lojzo! Proboha, Lojziku! Lojziku! Je s ním amen. Lojzo, je to možný? Co je? Co blázníte? Zapomněl jsi. To vidíš. To jak se pospíchal. No, Lojzo, ty jsi nám dal. Lavičku. Pole své. Dej sem klíč. Tady máš.
31 minut pod vodou. To je mimořádně obětavý člověk. Úžasný výkon. Říkáte vodička? Ano, vodička Alois. A nemohl bych pro něj něco? No, můžete. Víte, co by potřeboval? Pořádný byt. Byt? Má doma tak vlhko, že může pěstovat letníny v posteli. Vodička. Uhum. Lojzo, nežeň tak. Myslíš, že jsem vyhrál plíce loterii nebo co? Co když už jsou dávno pryč? No. To není možný. Necpal jsem je pod kapotu. Přidejte! Ježíš, podívejte, Růženka. Dobrý večer, Růženka. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy někam jedete? Psst. Pašujeme rajčata ze Smíchova do Modřan. Co jí znáte? A co jí? Na noční. A? Proč se někdy neobjevíte, Karličku? No mohl bych. Až budu mít někdy čas. Dobrou noc, Růženko. Naschledanou, Karličku. Už nekouká, rychle za mnou. Rychle, Lojziku, pojď. Ta po tobě jede, strejdo. Proč jsi není takovej? Ale prosím tě. Dělejte. Hargo, já mám žízeň. Asi tam bude pěkná zima. Měla jsi si vzít svetřík. A teď mám punčocháče, ne? Matildo, pojď sem! Zase jeden chybí. To jsme jezli určitě vodičkovi. No jistě. Máš, bratry, zloděje. Tak. Já jim to počítám. Já mám jen trápení. Ráno slečna Ceruška, Flamender, v poledne dopis od Břetím, teď chybí Hrneček. Zaval to. Což líná jako Bernardín. Káš. Když si představím, že nám teďko zůstane na krku. Jak to? No co se divíš? Břeťa byl poslední mladý vodník v Čechách. Kdyby byl nesnět omylem husí krev, mohli být svoji. Toho idiota bych si stejně nevzala. Žít někde na Beronce. Tatínek začínal na Sázavě a dnes mu patří celá Vltava. Jo, protože se přiženil do té vaší bohaté familie. To já bych dovedla taky. Koho si chceš vzít? Dám se do ciziny. Tak počkej. Jako hlava všeho vodnictva v Čechách zodpovídám za to, že u nás vodníci nevyhynou. Dále. Kde se flákáte? Kdo bude vařit večeři? Dobrý večer. Excelence, nějaký autobus spadl do vody a my jsme z něho získali pro vás 32 dušiček. Ale jeden hrníček jste tady ukradli. Bando zlodějská. Ale prosím tě, sestro. Neříkej mi, sestro. To si jednou provždy vyprošuju. Jsem pro vás milost, paní! Utři to. Já? A tamhle Jana. Ale čím? Čím? Hadrem. Lorde, necháš ležet pána? Fuj. Lorde, pojď sem! Lorde! Dáš mi to! Lorde, pojď sem! Lorde, pusť to! Lorde! Dělej! Tati, promiň. Lorde, pustíš to? Dáš to sem, Lorde! Vždyť je to jenom starý kartáč, Aničko. Jo, to si myslíte vy, pane Šmidra. Co když je to táta nebo strejda? Cože? Ale nic. Lorde, domů! Lze za mimořádnou pracovní obětavost přidělují potapěči Aloisu Vodičkovi a jeho rodině byty první kategorie. Co? Dům číslo popisné 134, který je majetku jmenovaného, bude jako zdravotně závadný objekt vykoupen a asanová. Asa? Doktor Jindřich Mráček, VR. Ježišmarja, no ale... To znamená zbourat. Excelence, mě zničí. Excelence, dobytek jeden starý je to. To mluvíš, prosím tě. No a co? Přinesli jsme mu 20 duší, přinesli.
Živíme ho, živíme. A co jste mi nakonec udělal, Alois? Obyčejný hadr na podlahu. Jednou jsme podaný. A sanován. Tak jsme podaný. Co se stalo? Starý vodnický sídlo a jestli opravdu... Tak řeknete mi, co se stalo? Tohle holka zlatá chtějí nás odstěhovat. Tohle je strašný. K ústřednímu topení, do sucha. Alois, všichni tři okamžitě nahoru. Tomu to mám říct? Co jinýho? No, tak jdeme. Nedá se nic dělat. A co to nechat na zítra? Proč? Co pak my za to můžeme? My za to přece nemůžeme. No tak vidíš. Kdyby to byl tatínek, bylo by mu líp. To se nesmí stát. I kdybyste měli toho doktora Mráčka utopit. Prosím tě, Matilda, co pak nemáme nějakýho právníka? Podívej se trošku potom, ano, než já se vrátím. Vrátit se na moje narozeniny. S dárkem. S dárkem. Matildo, pa. Beruško moje. No. A? Buď tady hodná. Tak, pa. Žádný pa! Jestli o ten barák přijdete, tak z vás nadělám pstruhy. Na másle! To se netvářte tak kyselé. Na to máte dost času, až si vás pokapu citrónem. Ano, excelence. Šťastnou cestu. Propo! Ty kufry pošlete za mnou jako midkepek. Ano, samozřejmě. Po. Pan doktor Jahoda? Prosím. S dovolením. Pane doktore, potřebujeme právní poradu. Když to dobře dopadne, budete volný. Služba? Výborně. Stenogram soudru, doktore? Ne, děkuji, víte, že si jako stenograf vystačím sám. Tak pokračujte, prosím. Teď vás budeme potřebovat, pane doktore. Povídej. Řekl jsem, že nám to vlhko vyhovuje. A vůbec voda... Ano, voda to... Že máme k ní... My máme k vodě, pane doktore, velmi kladný vztah. Ano, a kladný poměr. Myslíte, že já ne? Denně v pět mě můžete vidět na Vltavě. Loď, to je moje. Jenomže, když jde o zdraví, tak proti tomu nic nezmůžete. Jenže je tady paragraf 71. Jenže je tady paragraf 71. Ano, to je pravda. Poslyšte, vy jste právník? Ani ne. Paragraf 71 dává jistou možnost, ovšem je tady také paragraf 205. Ale ten byl prosím novelizován. Jistě, samozřejmě, ta novelizace tady je. Prosím vás, otevřete na chvilku okno, tady je k padnutí. Ovšem, jestli dovolíte, pane doktore, ta novelizace má ovšem háček. Žádný háček. Žádný háček. Podívej se, co děláš. Tovíčko, přikrej. Zavřít okno. Proč? Odpěte křižové dírky. Je tady vedro. Pan doktor Jahoda. No jestli chcete, tak prosím. Pane doktore. Všichni do rohu. Tady je to. Na ho do rohu všichni. Přečtu vám znění novelizace, ze které jasně vyplývá, že zdraví občanů je věcí nejpřednější. Pane doktore. Co to dělají? Pane doktore, to není fér. Vždyť se nám to slíbil. Vy jste jim něco slíbil? Ale přece nebudu na byťáku něco slibovat. Je pryč, je to v háji. A to zamíl ty. A, to jste vy, ten potapěč. Dostaňte nový byt. Vypadá to tak. No. Pane kolego, na moment. A jsme namídleni. Kdybych byl na jeho místě, tak bych to snad nějak... To ale... Bohužel, jsem jenom zástupce. Pardon. Tak hoši, já myslím, že je to jasný. Kolik on jezdí na tu vodu? V pět. No hele, už jede. Kde? No tamhle, podívej.
No je to on? Je to on. Bude jim jiné. Jdeme. Verčíku, připrav se. Pojď. Tak. Hlavně nenápadně. A dva, tři. A dva, tři. Dopředu zabrat. Dopředu zabrat. A dva, tři. A dva, tři. Táhnout dva, tři. Táhnout dva, tři. A dva, tři. A dva, tři. A topíš se. No vidíš. Já ji zachráním. Budeš... Moli, pojď si zahrát. Jdu pryč. Tady to nemá úroveň. Ty máš ale napumpovanou sestřenici. Tak, hotovo, já jdu taky. Je s váma zábava jak v mateřské škole. A co bys tak chtěla? Plešatýho pána s bourákem. Třeba by to bylo zajímavější. Vlaďko, prosím tě. Plavčík! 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 Pomoc! Pomoc! Plavčík! Jo. Pojďte. Doktor, není tu doktor? Tomu už nepomůže ani archandělka. Plavčík! Plavčík. S dovolením. Chce ho podepřít. No. Plavčík! Co víte, kde jste? Teď máš být tamhle. Ty máš mít zase vychlazený pivo, dej pokoj. Co myslíš? Nos, přidržet nos. A co už je? A ty se do toho nepleť. Co byl blíž nech toho, Leonem? No, chtěla jsem to zkusit, no. Živej. To si vypiješ. Heliano, co tohle? Brunetka hledá mladého muže, kterého zachránila před... A dej pokoj s tou brunetkou porád. Co tohle? Pane, vzpomínáte, jak jste se topil? Kristof, my tady s Janou máme nějaký rodinný top. Tak ahoj. Ahoj. To, co zprovedla, přesahuje všechny meze. Ty, podívej se, Matildo. Promiňte, milost, paní, podívej se. Proč jsi to udělala, co? Chtěla jsem zkusit, jestli to dokážu. Ty jeli to. Jeli to. A na půl hodiny. Dovojte mnoho, paní. To je divný, že jo? No prosím. Naštípla jsem to a teď to takhle zlobí. Ježišmarja, pojď, ležíte, nemůžu to! Jediný dítě. Bomby nám je potvora sežral zrovna před maturitou. Jestli ta holka chce překazit naše plány. Mnoho, paní, co pak věděla, že je to ten Mráček? Bral. Počkej, pojď sem, hele. Co bys řekl tomuhle?
Prosím dívku, která mě zachránila, aby se přihlásila. Neboď. Co neboď? Prostě neboď. Neboď, v tom je ten fór, rozumíš? Aha, to už je vynikající. No? Jindřichu. Dívku. Dobrý den, paní docentko. Ahoj, Jindřichu. Ahoj. Co to neboď. Píšeš, Jindřichu? No, dobrý. Proč vyhazuješ čistý papír, Jindro? Může se to hodit. Jo, představte si, že v tom autobuse se utopili profesor Ikebar. Ten Japonec, transformace živočišných druhů. Aha, ten šílenec. Opatrně s tím šílencem. Pojďte. Jen pojďte. Já jsem sice jenom chirurg, paní docentko, ale vím, že jsou to nesmysly. Malý okamžik, něco vám ukážu. Tak. Asistent profesora Ikebary s rodinou před proměnou a tady po proměně. Povedlo se to zatím jenom jednou, ale je to vědecky dokázaný fakt. Půjčte mi raději nějaké Ikebarovo pojednání. To je právě to. Profesor Ikebara nosil všecko v hlavě. Nenechal po sobě ani čárku. V tom je ta tragédie. Jen se hezky bavte, já si zatím někam skočím. Prostě vůbec nic. Je si něco? Ten kluk by se měl oženit. Je hubenej jako lůd. A já nemám čas ani sama na sebe. Kolik stály ty žlutý plavky? 350. Tak to na mě chvíli počkej. A? Zase s tou pokličkou. Roztomilá věcička. Říkáte 350? Ano. No, že jste to vy. Tak. 100, 200, 300 a 50. Naschledanou. Budu se těšit. Naschledanou. A my můžeme pokračovat. 6 cinových nádob. Haló, tady profesor Ikebara. Profesor Ikebara, haló. Prosím dívku, která mě zachránila, aby se přihlásila neboť. Co neboť? To nemá konec. Ale z právního hlediska je to přípustné. Nemyslíte? 18.50. Je, pardon. Je, to jste vy. Já? No dovolte, kde bych se tu vzal? Ten, co se málem utopil. Jo, to ano. Pozítří mám málem pohřeb. Tak co tady děláte? Scháním s tady inzerátem pomník. No partiový, samozřejmě něco levnějšího. A vy? Prodávám kolo. No to koupím. Ale je mlýnský. To je škoda. Takových já už mám doma 8. No fakt. Máte chvilku čas? Mám prázdniny. No tak pojďte. No, má dneska zpoždění. Lojziku, tamhle ten medvěd. No, Lojzo, to je on. Připrav se. Jdeme. Vem si to. Tentokrát ho tam podržíme trochu díl. Moment, Lojzo, počkej, nikam nechoď na. Vem si to. Vem si to a koukni se. To je co? To je přeci... Já jí snad rostám. A co vás jako právníka tak táhne k vodě? Budete se divit, ale zákony. Taková želva například má nárok na jeden krunýř a dost. A co když se najde nezodpovědná želva, která... To jsem měl nedávno takový případ. Představte si želvoun, tedy samec. Přišel nějak o krunýř,
Nastěhoval se k jisté želvě a po dvou letech začal uplatňovat nárok na její obytnou plochu. No to muselo být strašné. No? No tam nebylo k hnutí. To nebylo všechno. On si tam nastěhoval tetu a dvě želvata z prvního manželství. Šílenec. Pět želv v jednom krunýři. No to jsou dneska želvy, víte. Ale já už musím jít domů. To záleží na tom, jestli vás zavezu ke břehu. Tady jsem totiž pánem já. Myslíte? Aha. Ahoj. Jano! Jano! Co je? Ahoj! No tak kde je? Hned tady bude. Co je to? To jste jenom tlačenka. Krvavá pro psa. Okamžitě vyhodit! Takové nebezpečné věci tady netrpím! Krev! Víte, jak dopad Břeťa? To je dost. Co máš s doktorem Mráčkem? Nic, je fajn. Říkáš fajn? No tak pojď sem. Co to je? Nestarej se. Máš štěstí. Ode dneška to budeš nosit. A proč? Co je to? To je taková zkouška, že? Co? No, ano, taková... To je taková, totiž zkouška si ještě... Pána! Já si dovolím, Janus, paní, rozumíš, dokud je to modrý, tak je to dobrý, ale jak to zčervená, tak to je zlé. No. Prosím tě, zlé. No. Jiný holky v mým věku. Ale ty jsi vodnická holka a ten Mráček je člověk. No právě, a přece víš, že vodník a člověk, no. Že... Já myslela, že nesmíme akorát husí krev a krvavou tlačenku. No moment, a co transfuze? No to taky, a hlavně, víš, bys ztratila nesmrtelnost. Nemohla by se proměnit ani v rybu. Víš, byla bys obyčejný člověk. A teď dávej pozor. Už dvakrát si nám překazila plán. Zítra toho Mráčka utopíš sama. Ale to odmlouvání. Tady Bertík ti řekne co a jak. Ano, ruku líbám. No rozumíš, já všechno připravím, ty ho pozveš na loďku a pak vytáhneš punt. Nechtěla byste se poznat s mojí mátí, ona mě chce totiž oženit. V žádném případě. Proč? Radši mě řekněte, co bude s tím naším domkem. Doufám, že to nějak zařídíte, nebo jinak. Co nebo, co jinak? Jinak se vidíme naposled. To je mi líto, Jano. Ale z právního hlediska je to absolutně vyloučený. Takový jsou lidi. Dobře. Tak já vás teda zítra zvu na loď. Strejda má totiž tamhle tu půjčovnu, víte? Jo. To bude prýma. To bude.
Poslyšte, kolik vlastně máte těch strejdů? Karel Bertík, excellence... Kdo? Totiž pan Wasserman, on je teď v Hamburku. Vteřinku, prosím, jen se obslužím. A budu prosit kontrolu. Prosím. Děkuji, to stačí. To víte, předpisy jsou předpisy. Tak to máme 15 duší. Což znamená 15 pera. Přejete si bílé nebo šedé? Jednu, krásně bílou, do něčeho zasazenou, prostě šperk, rozumíte? Je to dárek pro dívku, prosím. A dárek pro dcerušku, suvenýr z Hamburku. To jsme na tom stejně. Myslíte, že všechny dívky jsou jen dcery? Já vám rozumím. Nepochybně krasavice. No, co bych vám říkal? Divoch, tornádo, uragan, vážně. Něco takového. To je krása. Nebyl by ještě jeden? To já bych ho vzal pro dceru. Vzhledem ke stavbě přehrad se náš existenční prostor v této zemi povážlivě zhoršil. Museli jsme odvolat i bludičky. Dnes je pro nás situace v této zemi katastrofální. Ano, pánové, takový je stav vodnictva v Čechách. Získávání lidských duší je čím dál obtížnější. Dřív jsme lidem v Čechách škodili doslova ve velkém. A byl to zlatý důl. Nejde jenom o úbytek získaných duší, ale dokonce i o úbytek těch, kteří duše loví. Což ohrožuje samu existenci stavu vodníků na území Čech. Loni tam došlo k případu, kdy na Šinci byla vpravena lidská krev při transfúzi, které dotyčný nedokázal zabránit. A minulý týden jsme tam ztratili posledního mladého vodníka jenom proto, že si spletl husí krev s povidly. Jestliže jsem vyzvedl činnost hlavy vodníků ve Španělsku, Rodezii a jiných zemích, pak musím panu Wassermanovi, který zodpovídá za situaci v Čechách, udělit přísnou důtku. Kdo všem světa dílům dá, chce poznat sílu svou. Pár duší si koupí tam, kde lidi hloupí jsou. Stačí někde pár svých duší mít a jako pár si tam může žít. Nemusíš prstet, máte skutečně vynikající výsledky. Děkuji vám, děkuji. Nejvyšší čas, abyste se vzpamatoval, Excellence. Pane Wassermane. Na situaci v Čechách máme veliký zájem. Tak co mám dělat? Získávat duše, odvádět nám hrničky. Zadarmo to neděláte, máte za to perly a to jsou přece peníze. Excellence, nás je tak málo. Vím a pomůžu vám. Vy máte... dceru. Ano. A dokonce neteř. Ano. Každá může mít kopec dětí. No, zítra vám pošlu dva chlapce, nejsou to žádní myslitelé, ale jde přece o rozmnožení vodníků v Čechách. Já bych se třeba sám pokusil... Ne, nechte ne. To na nich. Ano. Ano. Kruci, chtěl jsem, zrovna tyhle větší neměli, tlačej. Co kufry? To počká, já zatím seženu nějaký prvotřídní hotel. Jdu napřed, čau. Jo, moment. Co?
Oli je tvoje a Jana je moje, jasný. Nádherný. Viď? Takovej nemá ani Honza. Tak ahoj, mám rande. Tady profesor Ikebara. Říkáš si něco? Ne, proč? No profesor Ikebara. Co? Co Ikebara? Co tam děláte, člověče? Co já vím? Někdo mě sem zavřel. Člověk nemá ani po smrti pokoj. Pusťte mě ven. Ale s radostí, takové hulváctví. Počkej. A profesore, co vaše výzkumy? To nechcete lidstvu jaksi zanechat vůbec nic? Co bylo, bylo. Ostatně, co můžu zanechávat, jsem venci. Můžete mi to nadiktovat. Ale pak mě pustíte. Přísahám, profesore, přísahám. Jindro, papír. Ale mami... Mami, já mám rande. Co pak, kde vidíš, že se tady děje něco fantastického? Proč jsi se učil těsnopis? Že se to bude hodit, víš? Ale podívej se, mami, to je inteligentní holka, já... Víš, co to pro mě znamená? Moje kariéra tě nezajímá. Jindřichu, na kolenou tě prosím, na koleno. Tak co je? No já nevím. Jsi hovarovala? No dovol. Jaký pak dovol? Ty jsi hovarovala. Je to jedno, ale tady je přetrhnej lístek do cirkusu. Tak tentokrát mě teda křivdíte. Jdu mu zavolat. Jo, hlavně se mou mrzkni. My na radí topíme po pracovní době. Moc se omlouvám, ale nemůžu. Ale říkal jste přece. Píšu formulky na proměnu savců v ryby. Zjídáte, co? No to jsem uměla v 5 letech. Jistě. A od 6 jste členem akademie. Pojďte na loď. Slíbil jste to. Ne, fakt nemůžu. Ne? Tak mi vlezte na záda. Jano. Jan. Dobrý den. Co to děláte? Seču troubo. A jo, sečete. Prosím vás, nevíte, kde tady byli pán Wasserman a... A Vojtěčko... Jezus, Lorde, dáš to sem. Dáš to sem. Karle! Karle! Moment. Co je? Rychle sanitku! Co je? Co se stalo? Chyť toho psa. Jakýho psa? Utek mu s nohou. Ježiši Maria. Lorde! Lorde! Lorde, okamžik, pánovi! Raport! Lorde, vrátit nohu! Lorde! Ta sanitka už jede. Sanitku? Ne. Dali by mi transfuzi. Poslyšte, že vy jste vodník. Jo. Prosím vás, já už zažil nějakých špitálů. To celý je omyl. Opravdu, prosím vás, vraťte nám ho. My s tím máme svý zkušenosti, to chce Heřmánek. Co se to tady děje? Je, Ruženko, přece ho nemůžou násilím ošetřit, když nechce. A co se stalo, Karličku? Ale, Lojzík mu usek nohu, ale není to nic vážného. Cože? Nohu. Sestro, rychle na sál. Připravit transfuzi. Transfuzi? Vyloučen. Taky transfuzi nepřipustíme. Ostatně, pane doktore, není žádný důvod, je to jen povrchový zranění. Ne, je takový škrábnutí. Nebavte se s nima, jsou to šílenci, rychle. No promiň, dovolte, vraťte mi to. Zpátky. Vy nejste doktor, vy jste sadista. Promiňte. Promiňte, pane doktore, to přece nemůžete. Excelence nás ničí.
Kde je ta noha? Nejde to zout. Ta bota je totiž malá. Už nemáme moc času. Tak to přešijeme i s tou botou, dejte to sem. Mělo by se to aspoň trochu opucovat, ne? Tak dělejte. Není to trochu nebezpečné? Co? Nebojíte se infekce? Když si potom umyjeme ruce, tak se nám nemůže nic stát. Excelence nás vážně zničí, Karle. Kdo mohl tohleto všecko vědět? Vodu. Hned. Děkuji. Ať si trhne nohou. Teďka už je to obyčejný člověk. Pojďte. A co teď? Vy byste mohl aspoň se slečnou Polí. Ne, není to můj typ. Jenomže Jana se nedá do ničeho nutit, víte. To byste musel zkusit sám. Třeba na plovárně. Možná, že by se vám to povedlo. Je vidět, že mě neznáte. Jdeme. To jsou časy, co? Kdyby se zbýval líp učit, mohl mít taky. No, to je dost. Hele, já už musím jít pryč. Vidíte tamhle ty tři holky? Tak ta, co má tu bílou koupací čepici, to je Jana. Aha. Radím vám, jděte na to chytře. Je to ženská, má za uším. Dobrý. Hele, půjč mi to, já jdu do vody. Stovem. Holky, sledujte. Přesně pro tebe. Neblbni, on jde k nám. Nešla byste do vody? Jsi bytelně zaplavem. Já? No, říkal jsem si, že si zaplavu s Janou Vodičkovou. Seš Jana Vodičková, ne? Ale já... No jasně, jasně, že to je Jana Vodičková. Víš, Jano? Hele, odkud zná tvoje jméno? Nějaký troufano. Nádherný. Ty válíš. Normál. Víš, to je těžký. On je na mě vysloveně zlej. Stejně jsi do něj zamilovaná až po uši. Tak co? Myslím, že jo. Víte, co mi řekl? Že si uděláme na hodinku vejlet autem. Je ohromnej fakt, fantastický. Tak padáme. Hele, puso, musím na tebe něco vybalit. Já nejsem obyčejnej člověk. No, už ti to došlo, jo? Jasně. No. Ty taky nejsi obyčejná bukta, že jo? Hm. Obyčejný smrtelníci patří k obyčejným smrtelníkům. Kdybychom si zadávali s obyčejnýma smrtelníkama, tak by nás to, co? No, no zahubilo, že jo? Tak co? V potoce jako pstruzi? Nebo v bahně? Proč v bahně? Tak hold poezie na trávníku, no. Jano, ty jsi tu sama? No s Kristou, ne? S Kristou? Tady nebyl takový menší, fousatý mládenec? Byl. Odjel s Laďkou autem. S Laďkou? Už by ale měli být zpátky. Mm-hmm. Hele, tamhle jsou. Kecáš. Tak já se teda vytahuju, jo? Tak mě sledujte. S dovolením. Svaž mi ruce. A nohy taky. To jsem teda zvědavej. Počkejte, já vám musím něco důležitého, počkejte! Moment, já jim jenom něco ukážu. Je, počkejte, pane! Pane, vy jste byl s touhletou dívkou? Samozřejmě. Tak to si seště odskáčete. Je, ne, vy neskákejte! Puste mě, člověče, vy nevíte vůbec odsadě. Ne, počkejte, to je omyl! Ať skočí! No, nevychyťte se do toho!
ženská nešťastná. Já vám něco povím, jestli jste s ním něco měla, tak já vás budu žalovat, to si pamatujte. Ježi, to je katastrofa. Hele, člověče, k tomu nečuchej. Taková duše nemá kalorie. Pojď sem, tu máš, na. Ale neměl jsi říkat, že je v tom ten mráček, když je tam ten... Ten náfuk a jen to řekni, neboj se. To jsme v tom podle tebe měli nechat lítat Janu, jo? Zkrátka, zítra se mráček utopí a bude pokoj. Tu máš. A už dost, už máš. Dobrý den. Teď volal manžel. Zítra se vrací. S utopením mráčka měl opravdu radost. Jak jste daleko s tím dortem? Za chvíli bude v troubě, milost paní. Jo, manžel říká, že ústředí poslalo do Prahy dva nápadníky pro děvčata. Tomase a Rolfa. Tady. Haló. Tady jsem, tady Rolf. Tady. Haló. Tady Rolf. Co to je? Totiž je Rolf. To není ten mráček? Mi, Vy jste utopili vodníka. A co pak to jde utopit vodníka? On si zpět Janu s jednou tou... Zase ta holka. Takže ten mráček. Ten mráček běhá po světě. Zatímco ten ubohej Rolf. Ale já s váma skoncuju. Skoncuju! Dost, Matildo! Tohle už mě nebaví. Tak jim je to leze krkem. Cože? Takhle mluví podaný jeho excelence? Co to se vykašlu? Vzpamatuj se, vždyť si vodník. No, ale... Na to se vám taky vykašlu. Idiote. Kdo se má na světě nejlíp? Ten, kdo škodí lidem. Podívej se na náš majetek. No, za který věčíte ale nám. Protože vás živíme. Dřeme na vás. Chceš si stěžovat? To bys musel být člověk. No však být člověk, to znamená zbavit se vás. A nevíš jak? Jak? Jestli nevím, ale vím. Takhle! A teď nám tu mouku pěkně nahradíš. Ty uši, to je celá Matilda. A? No, fakticky to nějak nefunguje. Ale Karliku, co tě to napadlo? Bertiku, kde je ta krvová tlačenka? Já fakticky končím. Lord, ty sežral. Kdo nebyl mít. Prosím vás, vy si asi, pánové, myslíte, že mi ruplovkou lejde pát? Já skutečně končím. Protože být 300 let otrokem, to je moc i na mírnější náturu, než jsem já. Ale že se mi to dá sežrat, co? Lordi, odnes! Lordi! Zase nějaká reklama. Polohruba. To se může hodit. Lorde, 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 přivez, Lorde, kde seš? Naschledanou. Promiňte, paní. Prosím, by pědeká krvavý tlačenky. Krvavá není, ale měla bych tu lahůdkovou. Ne, tak, ne, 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 děkuji, děkuji. Když není tlačenka, tak bude růženka. Prosím. Dobrý den, Růženko. Karličku, co tady děláte? Já jsem tady. Vy jdete za tím pacientem, že? Ne, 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 vůbec, za vámi. Za... Ano, za vámi, Růženko. A co? Prosím vás. Co? Růženko, mě na tom strašně záleží. No. Nemohli bychom spolu, myslím někde tady, jako milenci. Rozumíte mi? Ale to je vyloučeno. Jste vy vůbec normální člověk? No zatím ne, ale právě tohle by změnilo úplně můj život. Růženko, já jsem myslel, že mě milujete. No, říkám, že ne. Ale teď? V pracovní době? Jo, ne, pracovní doba teď. Růženko, tak aspoň transfuzi. Pane doktore,
Pane doktore, prosím vás, dejte mě transfuzi. Já ji velice nutně potřebuju. Teď jsem právě říkal Růžence. Poslyšte, pane. Když jí měl dostat ten ubožák, tak jste přímo zuřil. A teď? No, tak... Vy jste blázen. Pane doktore, prosím vás, Růženko, aspoň trošku. Tak, doktore. Dejte mu dvě deci. Děkuji vám. Jsem člověk! Kolik to o sobě máte? Dvě deci soudruhu, jsem člověk! Prosím vás, po dvou decích. Já si tě vážně nemůžu vzít, Jindřichu. My jsme taková divná rodina. Já ti to jednou všechno. Hele. Není to? Strejda Karel. Vy jste fakt zvláštní rodina. A náš šťastný párek, no jen tak dál, děti. Doufám, že se budeme co nevidět, doktore, stěhovat. Poněvadž vlhko škodí lidskému organismu. Vlhko škodí lidskému organismu. Tralalala, abych nezapomněl, milost paní je v čudu. Kdybyste náhodou potkali mouku s ušima, tak to je ona. Ahoj, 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 ahoj. No nazdar, jste ty je mouka. Ahoj s ušima. Říkáš divná rodina? Není to trochu slabý slovo? Mně neříkej, že jsem váš nepřítel. Slyšela jsi ho, ne? Tak proč tě nemůžu pozvat k sobě? Kdybych aspoň věděla, že tvoje máti nebude doma. Ale ta je teď v ústavu. Pojď. Mráčková? Ano. Profesore, představte si, Ikebarovi názory se potvrdily. Přijďte, něco pro vás peču. Kvůli tomu jsem zůstala doma. Něco se peče? Máti je doma? No, už asi jo. Jano? Jan? Jano? Jano? Jak je to možný? Jano! Jano! Mami! Jano! Mami! Mami! Zastav to! Jano mi tam spadla! Co to povídáš? No. Rychle. Ona se proměnila v rybu. Je. Ty jsi jí dal i kebaru v preparát. Ono to funguje. Ale nic jsem jí nedal. Vyzkoušeli jsme to na tvé budoucí ženě. Já se vdávat nebudu. Ježíš. Jano. Mami, to je Jana. Těší mě. Docent Mráčková, to je chování strkat návštěvy do mixéru, co? Víte, on někdy Jindra neví. Pardon. To jste pekla z týhle mouky? No ovšem, vidíš, má z toho šláče závrať. Takže tohle to je tetička. To má z toho točení. Prosím tě, co je to za pitomost? Kde jsi to vzala? Nějaký pes to zahodil. Asi to už nepotřeboval. Promiň. Docent Mláčková. Jak to, že z tebe najednou byla ryba? Nemluv na mě. Říkal jsi, že matka nebude doma. Jsi lhář. A vdávat se nebudu. Jsi obyčejný člověk. Dovol. To jsem doktor práv. Když je ti to málo, tak prosím, tak se můžeme rozejít. Taky že jo? Lidi jsou prolhaný. A tetičku si vezmu, ještě byste jí snědli. No to ne, mami! Pozor! Ještě je horká. Srazila by se. Tak vy mi ji nedáte. No to je konec, Jindřichu.
pro kus živance. Jak to, že byla rybou? Zřejmě v tom musel sehrát nějakou roli ten můj preparát. To jsem blázen. Uši. K čemu potřebujeme uši? No proč? Starý si ho nechá přepsat hodací list a bude teď ženatej s ušima, že? Teda já ti zahodím, strejdo. Ty seš teď sama legrace. Za to ty seš teď furt samý mráček. Tak s tím je konec. Definitivně. Kde je máti? Na pekáči. Milánku. Budu si stěžovat otci. Ráno je tady. Těšte se. No, nazdar. Ta bublanina musí být zítra ráno tady. Asi budou prát, ne? Kde je kuchyň? Ty to tady znáš. Jindro! Jindro, pojď, slíbil jsi mi to. Ale mami, já strašně spěchám. No, jsem ani nesnídal. 5 minut tě nezabije. Mami, ty jsi hrozná. Já mám za chvíli revizi toho domku, co se má bourat. Tam bydlí Jana. No, no. Odmlouvej. Asi je někdo doma. Je to výtažek z kapra, no. Ale bude to působit až večer. No. Tak si nic nedomlouvej. Tak děkuji. No. Ahoj. Pa. Už jsou pryč. Pane, budu dělat zeď. Je tady. A celá. Tak vem to a jdem. Pozor. Jindřichu. Jindro. Ty jsi se vrátil? Jindro. Tady snad straší. Alois! Pojď vytáhnout kufry! No kde jste všichni? Tati, ty už jsi doma. Přivez mi ten dárek. To až při obědě. A jakou jsi měl cestu? Ani se neptej. Prasklo po trubíku z cesty jsem musel horkou vodou. Kde jsou všichni? Kde je maminka? No, od včerejška nebyla doma. Tvá matka? Mhm, naše matka. Promiň, já už musím letět. Pa, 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 pa. Matilda? Prosím. A prý až večer. Co je? Dále! Dobrý den. Já přicházím v záležitosti, která vám je jistě velice dobře známa. Pardon. No, výborně, znamenitě. Já vás vítám. Promiňte, to je... Ne, to je v pořádku, alespoň vím, kdo jste. Ona totiž matka. Jistě, všichni máme tuto schopnost po rodičích, pravda? Já byl informován, že se objevíte tudy nahoru, račte, prosím. No, prosím, nedejte se povízet, račte. A co váš kolega? Přijeli jste přece dva. Ano. Je.
pardon. No ne, tedy. To je všecko vaše? No, nač ten údiv. Měl jste mě za žebráka? Ostatně jsou zatím prázdné. To já mám taky jeden. Co prosím? Že mám taky jeden. Jenom jeden? No, nic. Tohle všechno to bude vaše, mladý muži. To snad ne. No co, myslel jste, že nedám holce věno? A jo, já myslel, že vy jste strejček. Jo? Vy jste tatínek. No ovšem. Mladý muži, pojďte, já vám ukážu rodinný majetek. Pojďte. Prosím. No jo, no, to nejlepší bude odstřel. Cože? Ne, nic. Pojďte. Tak co je? Pojďte. Tak se na to podívejte, chlapče. No není to krása? Myslíte si, že jsem to snad všecko zdědil? Já taky, co si neutopím, to nemám. To je výsledek poctivé práce celé naší rodiny za poslední 306 let. To vyvalujete oči, co? Komu se nelení, tomu se zelení. Pod vodou nezůstaneš na suchu. Nepokoušejte se to sám spočítat. Já vám to raději řeknu sám. Před sebou máte rovných 10 000 hrnečků. Teda, to jsem v životě neviděl. Co je to za způsoby, když jste mokrej? No. Já jsem byl upozorněn na to, že nejste jaksi na úrovni. Majetek žádnej, způsoby žádný. Já vám nerozumím. No, nic. Poslyšte, my máme doma dneska takovou malou rodinnou oslavu. Přijďte k obědu, samozřejmě i se svým přítelem. Jasný? Velmi rád. Vy jste taková zajímavá rodina. Mimochodem, jak pak je na tom ten váš přítel? Myslím, pokud jde o hrníčky. No, mnohem líp než já. No, to rád slyším. Takže bezulová tělízka objevená profesorem Ikebarou ovlivňují molekuly ve všech směrech. A proto je to možné, pánové. Ale to je převrat v biologii. Mám to plnou hlavu. Můžeme si udělat přestávku. Nemáte chuť, pánové? Jestli bych mohl poprosit tu žlutou vodu. Prosím. Tak co bude? Musíme být trpěli. Prosím. Tak nám odešel navždy. Takový velikán. Ale to snad, paní docentko. Asi jste ještě neviděla prádelní hrnec. Pardon. Jo. Pardon, prosím. To jsi ty, Jindřichu. Mami, tak už jsem byl dvakrát kaprem. No začalo to nějak dřív? Cože? Celkem třikrát? No, to ti pěkně děkuju. To... No. Tak ahoj. Co druhý, doktore? Pardon. Takové srandičky na to vás člověk užije. No, podívejte se, pane doktore, jak jste mi to celý podsákal. Promiňte, pane Křiček, prosím vás, to bylo naposledy. No. Poslyšte, pane Křiček, nemohl byste mě na oběd půjčit vaše šaty? Prosím? No, máte přece plášť, ne? Víte, že to je o nervy vám dělat zástupce? No, tak se nezlobte. Honza? Ahoj. Tak zvou tě taky na oběd. No k ním. K Janě. Krucino.
Nudit se nebudeš. Je to zajímavá rodina. A nyní, pánové, Bezulová tělízka profesora Ikebary se kombinují v poměrech 12:5, nebo 17:7, a nebo 26:3, nebo... Dost, paní kolegyně, dost. Třeští mě z toho hlava. Tak si uděláme přestávku. Dáte si bublaninu? Třeba. Skočím pro nůž. Prosím. Pane profesore, je zajímavé, že... Teď nebo nikdy. Dobře, jste si to... Ano, ale přesto nechat. Já to volím. Okamžitě to vraťte. Vem to a rychle pryč. Rychle. To byly ryby. Jak je to možné? Přece jste říkala, že Bezulová tělízka. Pánové, mně se to vymyká z rukou. Fakt je světovej. Sluší? Počkej, tady ne. Máš strach? Nezlob se, ale říkal jsem, že jenom na chvilku. Platím. A co rozvod? Je něco novýho? Ale teď na to není kdy působ. Pa. Prosím vás, neviděl jste mou paní? Ne. Matildo! Ale pardon. Za prvé se jmenuji Gerta a za druhé jste mi zkazil obrázek. Nerad to pravdu. Člověče, neobtěžujte. Cože, to jste vy? To snad není pravda. Pane kolego. Seznamte se, to je pan... Wasserman. Wasserman, prosím. Wasserman. Bachová. Prokolíbám. Těší mě. Jedeš! Jedeš! Já nevím, co to s tím psem je. Jak živ nevzal sladký do huby a teď najednou čuchá k dortu. Vodný. Bych se nedivil, kdyby v tom bylo maso, ale tohle... Tak nevím, mám, nemám, co? No brácho, jen to zkus. Uvíš, jaký nám tady udělá Matilda Binec. Počkej s tím radši ještě. Hrozný je, že nám milost paní tak vykynula. Neříkala máti, kam šla? Jo, říkala něco o třešních. Nechcete si jít obnout? Prosím, milostivá, račte, pane Baku, sem za mnou. Čekrej, dva talíře, navíc vedu hosty. Poli, přijď pak za mnou, ano? Prosím, tady račte za mnou. Pozornost, ano? Prvo opatrně. Moje dcera Poli. Paní Bachová, pan Bach. Bachová, těší mě. A blahopřeji. Taky mě těší. Blahopřeji. A jaké je ctěné jméno? Poli. To je rozkošné jméno. Rozkošná dceruška. Alberte, prosím. Pardon. Matka už je doma? Ještě ne. Teď vám předvedu raport služebnictva. To budete koukat. Alois? Všichni tři nahoru, okamžitě. A kde je vaše paní? Asi se zdržela u kadeřníka. Vaše excelence, zkleknout! Jak to, že tu ráno nikdo nebyl? Protože my jsme byli... Ano, my jsme byli pro bublaninu, no. Totiž ten pan doktor Mráček... A, Mráček, tak co pak s ním je? Prosím, utopen. Takovou sbírku porcelánu jsi ještě neviděl. Kam ty se hrabeš? Vidím, že máš dneska šťastný den. Ahoj. Ahoj. Tak jsme tady. To je Honza. Jana. To jdeš kvůli tomu bourání? To jsi vybral správnou chvilku. Řekla se, že jsi utopený. Co to povídáš? Co pak ti otec neřekl, že nás pozval k obědu? Nestraší ti náhodou ve věži? No tak, aby jsme snad šli, ne? Hele, jestli se ještě zlobíš kvůli tomu včerejšku, tak to se uklidni. Otec nás pozval, tak jsme tady. Honzo, jde. Kdo to přišel?
omluvený doktor Mráček s nějakým Honzou. To je náš konec. Drahá Poli, prosím, povstaň. Podej mi ruku a zavři oči. Hamburg. Co? Vy a Poli? Tak ty jsi ten veliký divoch. Já takový gentleman. A dcera Flundra? Ale on, tatínku, slíbil, že se rozvede. Já ti dám tornádo, já ti dám uragan vášně. Mě poznáš nějak, ty mě poznáš. Co? Puste mě. Ty, co to řekla? Co to řekla? Co to řekla? Já, ty jedna domácí flanelová prepko. Já jsem dala. Tak aby jsme šli, viď? Proč? Zajímavý, ne? Puste mě, Michal. Ona je škr. Škr. Škr, škr. Škrtal. Dík. No. Ještě, že jsme vodníci. Teď jste na řadě vy. Vodníci. Honzeče, pryč. Ale výborně. Pánové, přece přišli. Prosím, pánové, jenom račte dál. Dáte si s námi dort. Přineste víno. No, vy jste ten zámožnější. Jak? Polin. Polinko. Tvůj budoucí choť. Co choť? To prosím, to ne, ne, to ne. No, potom, co jste viděl, to svým způsobem i chápu. Ale tady tento pán, všecko náležitě odčiní. Jistě, samozřejmě. Jaké je vaše jméno? 5000 hrníčků, tedy duší, že ano? Pište, prosím. Prosím. Pište. Celé své jmění převádím... A dovolte? Na slečnu Poli Wassermanovou. Ale vy jste viděl, ač gangster. Čestné dcery. Budu žít jako žebrák. Nebudete. Mé čestné slovo, že ne. Pište. Já, Albert Bach, velkovodník na řece Inn, čitelně pište, prosím. Proč jste sem vlezli? Vy jste taky vodník? Na slečnu Poli Wassermanovou, dceru velkovodníka. A Jana? A podpis. Taky. Ježišmarja. V pořádku. Já vás ujišťuji, že nebudete žít jako žebrák. Tak, díky. Protože nebudete žít vůbec. Škrpál! Páreček! No, Poli je teď velmi bohatá nevěsta. Tak co? Já už musím jít. Já mám totiž od půl třetí ROH. Ale, no. Alois, zavolej prosím tě, Jano. Ať pozná taky svého ženicha. Zešílel! To je kdo? Excelence. Chce prodat Janu za Mráčka. S tím já už dávno nemluvím. A dopryč. On likviduje vodníky. No a? A my snad ne? Berte si. Já sladký nerad. Jen si vemte a nestyďte se. Děkuji. Jana se vám bude líbit. Ale to je... Já jaksi nemám zájem. To děvče zdědí dům. Jenom, že tenhle dům se přece bude bourat. No to nebude. To nebude. To jsme překazili. To pardon, to bych o tom přece musel něco vědět. Totiž, my jsme toho idiota, toho doktora Mráčka utopili. Nemám pravdu, Alois? No. Ano, no. Excelence. Podívej, to tam bylo, tohle. Já jsem to směrla. Co to je? Vždyť je v tom krev. Aloisi! Má jediná dcera. Holanci! Kdo to pek? Pro
Prosím vás, co vyvádíte, já vás ujišťuji jako lékař, že to je naprosto neškodný, podívejte se. Co to děláte? Já si kupuji normálně tlačenku ke svačině. Jo, taky, teď je to docela dobrý. Dobrá je. A do dortu se to přidává málo kdy. Poslouchejte, kdo vy vlastně jste. Tati, já jsem tady mě, tady nemáš co pohledávat a s tím majetkem nepočíte. Víš co, tak si trhni nohou. Promiňte, pane, ale to je nelidské. A z právního hlediska je to absolutně vyloučené tedy. Kdo to je? Vy to víte. No, vy to nevíte. To je přece doktor Mráček. Doktor Mráček? Ano. No. Náš doktule. Zlikvidovat. Pánové, pane, zase to děláte rozpočka. Co to, pane, na to jsou paragrafy, pánové. Na to jsou opravdu nejmenitelé. Tvoj paragraf, jo. Pojďte, pojďte. Tak a zamkněte se zevnitř. Jde za to transfuzí. Šup, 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 šup. Nevážejte. No, nevolte. Říká se vám, nechoďte sem. První tohle. Ne, na toho je dost času. No. Nejdříve Mráčka. Utopit prs. Chcete ho přijest parní válcem, blbouni? Nebo nebo. Cigaretu. A co slečnu ještě jeden koňák? No, napijte se, budete veselější. No tak, ne, jen to zkuste. Pojďte, ťukneme si spolu. No tak, nenechte se nutit. Na vaše tak zdraví. Vidíte. Nejseš ty cvok. Nejdřív dáš inzerát a teď ho nechceš. Proč? Víš, Kristo, když já bych nikdy nechtěla umřít, víš? Ty seš pak dítě. Svět je tak krásný. Ale proč je tak krásný? Protože jsi zamilovaná, ty. Možná, že máš pravdu. Jano! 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 Jano, on je... Co? Moment. No co je? On je utopený. Kam ho vezete? Na patologii. Máte za nějaký jiný návrh, slečno? Patočka, nech si ty fóry. No jo. Žena mě utekla, dcera mě opustila vaší vinou a teď bych měl přijít ještě o střechu nad hlavou. Kam to lezeš? Já si Mráčka do sklepa odnesu sám. Okamžitě to polož. A sem a kleknout. Prosím, a honem, honem, honem. Sletíme, no, co na národní výbor? No, tam bychom promluvili tam bychom s tím panem Křečkem. Co to je, to je jméno? Pan Křeček, to je ten pán, co tam sedí. A tak to ne, to se mě nevím. Ale a to se mě hrubě. Odpuste, excelence, že si dovoluju odporovat, ale nemáte docela pravdu. Je, ten pan Křeček totiž nám půjde určitě na ruku. My, když jsme s ním poprvé mluvili, tak se zdál celkově přístupný. No právě. A moc sebou nemel, Jindřichu, ať nemáš boule na duši. Za tatínkem. Patočková. Když jste se narodila loni, no, slavili jsme to. Já jsem z prvního manželství. Aha. Jo tak, svačinka. Tak jděte. Takže já jsem svačinka, jo? Teď buď tiše, prosím tě.
Mrázek! Tak Mrázek, kde jste? Vezmete vozejk a převezete tu paní z Davids a toho utopeného právníka, jo? Mm. Tak a teď si přelez, rychle. To si přece nemusím dát líby. Na šaty se teď vykašli. A co řeknu panu Křečkovi? Pšt. Mám. Patočka, moment. Děláte jenom ostudu. Jak se mají u nás ti neboštíci potom cítit? To si by mohla klidně prozradit, jak je to s tou vaší rodinou. Vadí ti to moc? Už si začínám zvykat. Jo, musím do kanceláře. Proč? Kvůli tomu vašemu domku. Bude se co nevidět bourat. Ty jsi příšernej mužskej. To nemůžeš udělat jednu výjimku? Podle paragrafu 902 odstavec 37 jsou výjimky nepřípustné. Zastav tamhle. Tak on je po smrti. Chudák, pan doktor. Vy teď nastoupíte na jeho místo, že? Víte, co jste nám slíbil? Své sliby plním, pánové. Ale... Jaké milé překvapení. Pane Křeček, připravte to na zítřek. Tu bouračku čísla popisného 134. Už jsem se tam byl podívat. No teda promiňte, doktore. Křeček. Vy už taky... On mi vzal šaty, soudru náměstku. Mě je ukradli v márnici. Srandičky, srandičky. Já vás rozesadím a bude pokoj. No vidíte. Tak ještě něco, pánové. Víte, že každý děláme to svý. My tady stavíme, čistíme, bouráme, malujeme. A vy škrtíte, topíte, lovíte dušičky. A podplácíte. Vidíte, pane Křeček. Dohodněte s pány, kdy se budou stěhovat. Já běžím. No krucinál přece není nezničitelný. Za ním. Promiň, vyřízeno, jedem. Jindro! Jindřichu! Jindro! Tak si... Zase to tak pryč. Si... Co budeme dělat? To je ztracené. Tady. Je. Hele, tak si... Já ho vemu. Tak. S dovolením, my pospícháme. Jste vy. To tak. Sežrat mi bublaninu a ještě mu krás taxík, že se nestydíte takovej sympatický člověk. Člověk? Tvoj. Co to bylo s tou bublaninou? Tak ahoj. Ahoj. Nechceš jít ke mně? Nikdo tam není. Fakt? Jo.
To známe. Strašně mě bavilo být chvilku pstruhem. Nebo kaprem. Nebo závojnatkou. A co? Želvou? To ne. Želvou ne. To mě nějak net. Před spaním jsme si spolu hráli na schovávanou. Ta velká se jmenuje Kleopatra. A tohle to je Magda. Moc prima holky. To mě bavilo. Ty kapříku. Nechceš si s nima ještě pohrát? Teď už mě bavíš jenom ty. Běž, Lorde, běž. Růženko, posaď se. No. Ale jenom naskok, Karličku. No, ano, ano, jenom. Mám službu. Ano, musíme jenom domluvit svědky, svatební oznámení, no. A takové ty věci. Jemráček. Je tady. A ty ho kryješ. To je moje... To snad, abych radši... No, to abyste radši. A nebojte sem lidi. Stačí úplně, když se vodíte. Kde jsou? Paměnáčkovi. Nechte toho cicmání, kde jsou? Co vlastně chcete? Zlikvidovat Mráčka. A definitivně. Já vám tady končil legraci, Karle. Musíme ho dostat. Jinak se stihujem. Pro pána Jana, dítě. Tati, my se chceme vzít. Nic horšího si udělat nemohl. Teď to odskáčete oba. Tamhle je to auto. Tady jsou. Přece jsme je našli. Tak kolik? Tak to dělá rovných 92 korun. Ano. To je dobrý. Děkuji vám. No co koukáte? Utopit povídám, oba! No prosím, prosím, Lodičku. Teď už ti na ní nemusí záležet. Mám ti pomoct. Ne, a už nikdy ne. Ale ano. Co pak, paní? Jindřichu, promiňte, my už se všichni známe, že? Jindřichu, pojď si to poslechnout. Janičkovi taky. Nevídaný vědecký úspěch. Člověk si podmaňuje vodní říši. Tohle to je celý o mně. Člověk si podmaňuje vodní říši? To by nám tak ještě scházelo. Excelence, vypadá to, že jsme jako vodníci prohráli. Možná. Ale já mám ještě tohle. A nevyřízené účty. Naši budoucí příbuzní. Budete koukat, co z vás udělám. Rejžák. No prosím. No prosím, jen si poslušte. Vážený pane, tohle platí už jen na tyhle ty dva. No. Vy je necháte teď sníst, tuhle tu svačinku. Pozíšte, nechte mě domluvit. Necháte sníst tuhle tu tlačenku a my vám vrátíme milost, paní. Matildu? Ona mi neutekla? Ne. Beruška, moje milovaná. Jedinej, kdo mě zůstal. No, no tak co? Což na to si dal? Chlapci, rozdělte se. Rozumíš tomu? Jo. Tati, dobrou chuť. No. Excelence. Moje bublanina. Pardon, pardon. To je tady toho pána. Už je s ní léta žena. S moučníkem? Jindřichu, ty se tomu nedivíš. No, tak každý jsme nějaký, že?
Matildo. Co se to stalo? Co jste to se mnou udělali? Vždyť jsem jak vzduchoď. Jak mě budou česat ze štaflí? A co prádlo? Takovou velikost vůbec nesaženu. Ona trochu nakynula, excelence. Ale sluší jí to. Copak? Pozor, nepadejte nyní. Muži! Jindro, kdo je ta veliká dáma? To je naše budoucí tetička. To se může hodit. Eu! Doktora, ne? Je. Já jsem byl zamčený nahoře. Pane doktore, to vám potom vysvětlím. Prosím vás, prohlédněte nám ho. Pořád tady stále najednou leží. A mně přijde takový celý nějaký divný. Tepe ještě. To je v pořádku. Co v pořádku? A co mu máme dávat? Čpavek, prosím. Stačí facka, mám to vyzkoušený. Ne, přece nechcete ovdovit vlastní rukou. Matildo, vždyť... Dveřma se přece odtud nedostanu. No, snad se to dá nějak zbourat, ne? Je těžká věc. Pane doktore, prosím vás, nedalo by se to bourání trošku urychlit? Já bych jaksi... Bourat se začne co nevidět, vidím, Jindřichu. Co nevidět? Ano, no, to jste zlatý člověk, opravdu. Já vám prodám nějaké hrníčky, ano? Ty chceš prodávat hrníčky? No, co mám dělat? Pane doktore, prosím vás, kolik tak odhadujete, že by jak si teď mohla skonzumovat? No, počítejte tak 15 kilo masa na den. Slyšíš to? Hůlku nemám, personál nemám, topit už nedovedu. Tak co? No. Budete muset začít pracovat jako já. Jako každý normální člověk. Jako člověk? Jo, jako člověk. A pracovat, to už je to poslední. Já nesmrtelný. Ale strejčku, nesmrtelnost je přece v něčem jiným. Tisíckrát, můžeš chtít, stálenou, hvězdou být, světlo hvězd, tisíc věků v září. Však to má rád, má mnohem víc. Tisíckrát vede cest, jako strom můžeš vést. Tisíckrát řekou víc, jako dom, na tisíc let neznat stáří. Však to má rád, má mnohem víc. Pana pána, zdálo se, že o ní stál. A to byla rána, již se dějí dál. Tak co je s tou svačinou? Ale už to bude! Zrovna ti dělám předkrm. A pánovi ji nechtěl dát. Znala pana pána, hádejte, co bylo dál. Tisíckrát můžeš chtít stálenou hvězdou být. Jako sám horský štít, hrděčný, až poznáš slov, tvář dětské tváří, tak pochopíš, že kdo má rád, má mnohem víc. Znala pana pána, zdálo se, že pro nic spál. A to byla rána, již se dědí táta bál. Aby mohla šťastně žít, tak pánovi chtěl život vzít. Znala pana pána, hádejte, co bylo dál. Tisíckrát můžeš chtít stálenou hvězdou být. Jako sám mraků přírděčný, až poznáš svou tvář dětské tváří, tak pochopíš, že kdo má rád, má mnohem víc. Tak pochopíš, že kdo má rád, má mnohem víc.